Tak zdravím vás, přátelé, u dalších slov naděje. Jsem rád, že jste si opět pustili i toto video a že se spolu můžeme zamýšlet nad dalším biblickým textem. Já jsem pro tu dnešní chvíli vybral první list korinským, 9. kapitolu od 24. verše. Nevíte snad, že ti, kteří běží na závodní dráze, běží sice všichni, ale jen jeden dostane cenu? Běžte tak, abyste ji získali. Každý závodník se podrobuje všestranné kázni. Oni to podstupují pro pomítelný věnec, my však pro věnec nepomítalný. Já tedy běžím nejako bez cíle. Bojuji ne tak, jako bych dával rány do prázdna, rána minutím světěl ke kázni, abych snad, když kážu jiným, sám neselhal. A Pavel píše korejskému zboru, který byl takový, uh, Měl docela velký problém s tím, jak se sami na sebe dívali, protože Korin byl strašně bohaté a slavné město, že bylo tam jedno, jedno ze čtyř panhelenských těch. A sportovních her, a, a oni mohli se pěšnit docela mnoho věcmi. A myslím si, že něco podobného se i dostalo do toho korinského sboru, a dnes nemáme příliš prostor se nad tím více zamišlet. Ale, ale Pavel, on nechce, aby něco podobného, taková pěcha nebo takové postavení člověka, který si myslí, že je lepší než všichni ostatní, bylo právě v tom korinském sboru. A on se vlastně, on tady dává tento příklad toho závodníka, toho, který běží na té běžecké dráze, vlastně mezi tou 8. a 10. kapitolou, která mluví o masu obětovaném modla. A my si možná říkáme, proč zrovna Takový obraz nějak rozděluje tu osmou a desátou kapitolu. A tam jde o to, že když mluví o tom masu obětovaném modlám, tak Pavel mluví o slabých a silných křesťanech. A myslím si, že možná, jak už člověk je od té doby, co je člověk člověkem, a tak si myslím, že má na některé věci nějaká práva. A myslím si, že když se jedná o různé zákony, o různé věci, které nám třeba i stát přiznává, že máme jako lidé právo, jako občané tak je to dobře. Pavel zmíně i různé zvířata, které mají na některé věci právo. Ale on tady dává takový zajímavý obraz, protože Pavel, jako ten apoštol pohanu, tak on by mohl říct, že on má právo na mnoho věcí. On by mohl říct, že on si zaslouží mnoho věcí, ale toho svého práva nevyužívá. Protože on v, tom, v té deváté kapitole před tímto textem v 19. verši říká, jsem svoboden ode všech, ale učinil jsem se otrokem všech, Abych mnohé získal. A tak on celý celé ten způsob myšlení tak trošku a, otočí na hlavu. On, on neříká, že lidé nemají žádné práva, že lidé nemají usilovat o to mít nějaké možná postavení a nebo něco podobného, ale on říká, že i když my máme na věci nárok, i když my máme různá práva, i když my máme různá postavení v našich a, skupinách lidí, ve kterých se vyskytujeme, tak. Nejde o to, abychom to využívali pro nějaké potlačení lidí, kteří jsou kolem nás, abychom my byli čím jak nejvyš, ale k tomu, abychom my se stali těmi, kteří nelpí na to svém postavení, ti, kteří spíše vidí toho člověka, který je vedle nás a je ochotný se i toho našeho práva vzdat abychom mohli společně dojít toho božího království. A možná ten samotný závod tak je takový obraz naší cesty, cesty a křesťana, cesty a celé církve. A ten věnec, o kterém nakonec Pavel mluví, tak to není jenom nějaká obyčejná cena, ale je se odvážím tvrdit, že ten věnec, který člověk nakonec získá, tak je i ten bratr a sestra, po kterého se mohl obětovat a který v tom nebeském království může nakonec být s ním. Tak vám pár Bůh požehná, ať vám pomáhá i i mě, ať pomáhá v tom, ať neopím jenom na mém vlastním postavení, ať se nedívám jenom na sebe, ale ať jsem ochotný se obětovat pro člověka, který stojí vedle mě. Amen.